Čaute lidi, zdraví vás Perníček u dalšího dílu našeho Minecraftu. Tentokrát jsem zrovna v našem domě, spíš v naší díře. Hodně věcí se změnilo, třeba to se myslím, že uklízel, já už si to přesně nepamatuju. Těžil jsem, sami vidíte, jsem těžil, pokácel jsem ten velký strom a sadil jsem tam ty malé, akorát já jsem to jak kdyby nekácel, protože jsem nechtěl čekat, až to opadá, tak jsem, ne, tady to není, tady, jo, tak jsem to listí vlastně jak kdyby ostříhal. Co budeme dělat dneska? Dneska vezmeme, uděláme si, jo, si to mám tak, to je tady, ne, tady. Dneska si uděláme diamantový krumpáč a co ještě? No a to je asi tak všechno, protože dneska chci si postavit tady někde portál. Co? Musíme sehnat lávu, což máme myslím, že v dole, ale teď není potřebné to, ten krumpáč, ale teď jdeme designovat tady tuhle podlahu asi, což jsem se rozhodl buď stone bricky nebo dřevo. Se podívám, jak to bude vypadat. Vezmeme si, uděláme si, ten nechci opotřebovávat, ten diamantový, tak si uděláme normálně ten. Normální krumpáč. A vyzkoušíme, jak to bude ladit na té zemi. Což znamená, že tady. Tak. No spíš to dřevo. No vlastně ono je to úplně jedno, ale kdybych udělal jak kdyby tady tuhle půlku kamenou a tady tuhle půlku dřevěnou, tak by to taky nevypadalo špatně. Právě, že možná se vám to nelíbí, ale mně se to strašně líbí, když jedna půlka je třeba taková, druhá taková. Tak. Počkat, není, je pod tím voda, no to mě mohla padnout. Ty jsi ale blbec. Perníčku. Jo, teď tu kamenou, já to udělám i pod tím. Třeba ale pod tou pecí ne, ale tam pod tady tím. Že vlastně to jde přes tu truhlu vidět. No, vlastně skoro v každém díle teď děláme design a zásobujeme se, ale tentokrát fakt budeme vlastně hledat lávu, ať můžeme udělat si do Netheru portál. Tam, jo, taky jsem vám chtěl říct, vlastně jak jsem dělal ten bridge mining, tak jsem našel trhlinu, kterou taky můžeme jít prozkoumat a super, že je v ní důl. Doufám, že je tam spawner, mohli bychom si udělat XP farmu právě, že? To by bylo nejlepší. A potřebujeme udělat si, sehnat krávy vlastně, aby jsme mohli už udělat si nějaké kravárium, ať máme nějaké zásoby jídla, protože tady nic pořádného nemáme, jenom tady pár jídla, což vůbec nestačí. A vlastně nic víc nemáme. No. Tady ty dvě nechám asi. Těma pressure plateama. Vidíte, ono už to zase došlo. Vezmeme nové. Počkat, tady. Máme toho dost. Já vlastně přepalu kámen na tady tyhle, protože je to fakt pěkné, tady ty, teď nevím, no, stone bricky. A taky by se mi líbily jako i tady cihly, ale jsem mi nechtěl všude hledat. No musím přiznat, že jsem teď hrál hodně za kamerou, hlavně bridge miningu, protože vlastně jsem těžil redstone a takové ty blbosti, uhlí. Jsem konečně vytěžil, jak tam máme cestu, tak jsem vytěžil. Doufám, že se ta postel nerosype. Ne, nerosype.
super. I vlastně, kdybychom umřeli, tak se jako objevíme tady, ale co no. No vlastně vytěžil jsem tam uhlí, jak chodíme tady dolů, tak tam bylo z boku uhlí. A tady je vlastně taky uhlí, tak to hned vezmu. Myslím, že ho tu je hodně. Tak málo. Jo. Tady bych chtěl ještě udělat jednu zeď. I kdyby tady budeme mít takový pokojíček, jak kdyby pro nás. A tam bude vlastně cesta k tomu dolu. Ale... No vlastně dnešek je základní tím, že budeme hledat tu lávu. Skryš. Zajdu si ještě pro kýrku. Žádné diamanty jsem nenašel, jak minule. Normálně mám vlastně jenom jsem ten redstone a uhlí jsem našel. Ani železo jsem myslím, že nenašel. Ale železa budeme potřebovat hodně. Takže ho musíme hledat. Protože ještě musíme udělat tu. No, abych chtěl někdy postavit Iron Golem farmu. Ale to strašně moc předbíhám, protože a to je dost potřeba hodně věcí. Akorát ještě jedno, no. No už je to možná lepší než minule, jak kdyby. To vypadá trošku líp. Akorát tady tohle by mohlo být taky pěknější. Tady vrátíme jednu kostičku. A vrátíme sem to. Tak. Jo. A to uhlí dáme do tady to. Samozřejmě máme už skoro 5 kub uhlí, redstone taky máme hodně. Tady toho máme málo a tady těch to máme málo. No, až na to železo. To je taky dost. Tak a my jdem počkat, já mám vlastně v baráku vodu. A já už tomu budu říkat barák, protože já jsem se asi rozhodl, že tady budu už bydlet, protože mi se to tady fakt líbí. Máme tady pěkný barák. Já bych ho když tak můžeme zvětšit, jako není problém, ale co? No ale co, já nevím ani co. Natěžíme obsidián, natěžíme ho 14 obsidiánů, aby jsme měli rovnou i na enchant table. A vydáme se do pekla. Shiftem se dá zastavit. To jsem nevěděl. Takže další novinka. No co říkám, tady je láva. Takže se musíme nějak prokopat tady nahoru. Za lehké možná. Ups, tady je taky. Ještě výš. Čekat, já tam nic nevidím ani. No, je tady pěkná. Tak. Nejhorší, že ona je to i pod tím. Tak. Je to fakt hluboko, ale. No, ale další redstone. Berem ho. A uhlí a myslím, že jsem našel nějakou jeskyňku pěknou. Tady dal zlato a počkat, ale já už jsem tu byl. To mi přijde trošku nějaký divný. Myslím, že jsem tady fakt ale byl.
Jsem si měl vzít lopatu, no a tam žádná uhlí už není. Tady zlato vezmeme, toho máme málo. A nejhorší je, že my nemáme torče, že? No vy taky asi nic nevidíte, ale co? Ale nic. Co jsem řekl, že ho budu šetřit, ale vidíme, na to máme dost diamantů. Čekat. Já vezmu ten... Počkat. Já si vezmu tady tu louč. Ne, počkat, já tady mám dřevo, což znamená, že si můžeme udělat tady nějaké louče aspoň. Hop. Takže první obsah, který natěžíme. Další. Ježišmarja, já jsem vyskočil, já jsem blbec. O ne. Ups. Uf. Takže tady můžeme těžit. No, tak je super, že máme další železo. Teda železo, zlato, čeho máme málo. Mně se strašně, no, zlaté jsou slabé, ale mně se líbí zlaté bloky, takže můžeme mít takovou zásobičku zlatých bloků. A můžeme si někdy udělat v nedru nějakou tu farmu na pigmeny a můžeme mít farmu na zlato, takže pardon. Takže můžeme mít farmu na zlato, takže budeme mít zlato. Jste to dobře pochopili. A ze zlata budeme mít zlaté bloky. 7. Ještě pár. Máme už flint, takže můžeme si hned udělat flint and steel. Máme 70 shlednutí. Což je taky super. To vám taky děkuju. Ježišmarja. Tam spadl ten, to je škoda. Teď mi to tam doufám nespadne. Tady s tím to bude teda těžký. Těžení. Další redstone. Teď to můžeme celé vlastně. Říkat, tady musí být voda už. Nebo jsem tu někdy už byl. Ale to si nepamatuju, že bych tu byl. No, tam dál nepůjdem. Osvětlíme to, někdy vytěžím.
ten obsidian, ale ten redstone beru rozhodně. Se mi hodí. Teda nám hodí. Ze uhlí už bych mohl mít fortune. Jsem ani ty diamanty nemusel těžit, protože mohl počkat, než budu mít fortune, jestli bych ho vůbec někdy měl. Teď by bylo super, kdybych ho měl hned na prvním krumpáči. Uhlí stejně máme dost. Teďka budu mít už další sták, až přijdem domů. Tohle spadne. Trik. Což znamená, že tento, no, my máme 9, stačí nám ještě jeden. Na ten enchantovací asi table někdy jindy, protože tady tím potřebuju ještě tu lávu pod tím, udělat s ní obsidian a takové, a to je fakt těžké. Tak a jdeme domů. Kudy jsme přišli, by mě zajímalo. Ale přišli jsme z tady téhle dálky, to vím. Ne, tady ne. Čekat. Kudy my jsme přišli? Jo, tady má. Se vracíme s úspěchem a splněným úkolem. Čekej, tady mi to přijde moc málo osvětlení, zastavíme se. Když to zase vylezem, to bude zase trvat. S tím frapsem to teď nevypadá moc dobře, jakože ještě chvilku to potrvá, než ním fakt budu natáčet. Ale dočkáte se, protože já teď už si budu v budoucnu, jak to mám říct, teď někdy kupovat sluchátka, mikrofon, nevím, co si ještě koupím. Děláme si ho v baráku asi. Čekat, když tam tady tak. Já ho udělám tady. Asi. Bude to lepší. Tak, tady tak, když budeme mít. A zkusíme ho nějak ještě vylepšit. Třeba nějak tak. No, tak už to vypadá trošku líp, ale ještě, já už mám nápad, já vím, co s tady tím uděláme. Tady tohle tak zaděláme. Louč. A tady budeme mít portál. A tady se bude chodit do dolů. Hop. Myslím, že to bude stačit. My odevzdáme věci do druhého. Čekat tohle sem. Ještě redstone jsem tam zapomněl dát. Hop. Že máme fakt hodně. Hlína. Cobblestone. Gravel. A tady ty naše stone bricky. Si už nemůžu zapamatovat. A tohle se přepálí. A beru jedno železo, jeden flint. A uděláme si flint and steel. Tak, to dáme tady. A jdem se podívat do netru. Já si beru ten cobblestone, abych obstavil, i kdyby postavil takový domeček kolem toho našeho portálu, kde se objevíme, nebo spíše spawnem. Já zase jsem zapomněl se podívat,
kdy samozřejmě natáčíme. Teď se to bude asi lágovat. No co říkám. Si myslím, že láguje v Netheru každému. Jo, taky jsem si chtěl stáhnout Optifine. Já nevím, jestli pomůže tady tohle, když dá fast. To by se nemělo tak sekat, myslím, že. No tady je hned ten kvarc, křemenová ruda, ale fakt se to hodně láguje. To dělal zase kdo? Nedělá to Ghast. Takové zvuky. Tam je hned ten písek duší, se vytěží. Ty glowstony můžeme vytěžit. Čekat tady tak. Tady tak nějak, tak. Tam ho nikdo nerozbije vlastně. No tady to tak nějak půjde, tady se nikdo nedostane zase tak. Houby, ty vezmu hned ze začátku a teď budeme trošku něco natěžit a nebo že bych to natěžil za kamerou, já už nevím ani jak dlouho fakt natáčíme. Ale tož já nevím, pokud to bude 3/4 hodiny, tak jako já se vám za to fakt omlouvám, protože já úplně zapomněl, jak dlouho natáčíme. Zase venku lije. A co říkám? Nám vyrostly stromečky, se podívám. O jeden. A budu ho kácím ho za kamerou. Tak, houby. To jsou mushroom. A my jdem teda teď do Netheru. Lopatu a ještě si uděláme Iron Match. Sice jako měl bych si udělat i brnění, ale kašlu na to. Ten meč mám jenom pro případ, kdyby jsem něco objevila, jen tak jsem se tam šel mrknout. A vlastně já jdu teď jenom do toho Netheru těžit. Nejde rozbít, že? Tak. Tu jsme zase tady. A tohle můžeme i natěžit. No ale to je takové divné. Těží se to fakt rychle jako. Wow. Těžíme tohle. Tady toho jedou strašně levely, takže budeme mít aspoň tak 40, myslím, v tom těžení dneška. To jdu rozbíjet. Nevím, čím se to rozbíjí rychleji. Ale já to budu rozbíjet rukou. To lepší. Hned máme už skoro stack glowstone dustů. Nejlépe, kdybych měl silk touch, tak to můžeme hned vytěžit. Myslím, že glowstone dust je aj na to. A i na to, teď nevím, jak se tomu říká, na lektvary. A počkat. Odek. Ještě. Už po mně. Naštěstí. Jo, my jsme měli problém, kdyby po nás šli pigmeni.
vytěžím to, co se dá. Já dám ještě asi tak, zkusím 5 minut a pak už to asi fakt ukončíme. Těch glowstone dustů budeme mít fakt hodně, ale já z toho udělám hned glowstony. V příštím díle nevím, co budeme dělat. Asi půjdeme prozkoumávat tu trhlinu, jak jsem vám ani říkal. Stejně jsem vám ho ani neukázal. Tady první možnost nebude, nebo těžit tady nebudu, protože to vytěžím za kamerou, nějaké ty glowstony a ty netherity a ty kvarci a takové ty blbosti, teď nevím, jak se tomu ani přesně říká. No tady tohle tu blbost. To můžeme vytěžit za kamerou. Protože já tady budu běhat jak šašek teď, doufám, že vás to aspoň trošku baví, když jenom těžím. Nejlépe ne silk touchem, no silk touchem bychom mohli vytěžit tu rudu, ale mohli bychom vytěžit toho rudu z Ostravy. Ne, mohli bychom prostě vytěžit jenom, no i tu rudu, ale fortunem bychom mohli vytěžit to více toho. Já se musím podívat na nějaké videa, jak se dělá i ta plošinka taková nebo plošinka, jak bych to zase řekl, ne plošinka, ale nějaká mob trapka nebo něco takového na pigmeny, nevím ani jak tomu mám říct. Pokud se vám něco na těchto mojich videích nelíbí, fakt to pište do těch komentářů, protože jako mě nikdo ještě nic nenapsal, ale jako myslím, že někdo ještě napíše, ale prostě to takové divné, když někdo jak kdyby někdo říkal o vás, třeba si někdo teď na mě koukáte nějací let's playeři, ale jak kdybych já o vás prostě říkal, že to máte hnusné, ale vy byste chtěli, aby jste prostě věděli, že proč to máte hnusné a tak, a já bych vám to ani neřekla a furt bych se vám smál, že to máte hnusné, dával vám dislikey a prostě chápete to, doufám. Já nevím ani, jak to mám vysvětlit. Au. Já jsem tam spadl. Je tu těch pigmenů dost. No, uděláme si hned glowstony, tak aspoň glowstone. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Když tak dejte odběr, kdyby se vám to líbilo, tak dejte like. Pokud se vám to nelíbilo, tak dejte dislike, napište do komentářů, proč jste dali dislike. Já bych to udělal takhle, nějak tak. Šlo by to a vlastně ten dislike, proč, komentář napište, když tak, proč se vám to nelíbilo, nebo co se vám na tom líbí. Takové to, že jako chápete mě, co jsem vám chtěl minule říct. Já zatím vypálím tohle, asi budu natáčet hned další díl po tam, což znamená, že se uvidíme asi tak za minutu, ne, za minutu ne, tak za půl hodinky, protože, počkat, to se má vypálit, ne, nemá, napadlo, a můžeme vypálit tady tohle. To se to udělá tak. Máme 9 tady těchto quartz bloků. Něco tady postavíme rychle z toho. Třeba takhle, tak. Hop. Se to vypadá jak železný blok. Mně se to docela líbí, ale jo, tady mať to vypadá pěkně, ale tady zezadu ještě musíme doplnit tady ty dvě. No prostě, už jsem vám to jednou říkal, že počkat, netherbricky, jo. Já už vám to nemůžu opakovat, já jsem vám
říkal, doufám, že jste to pochopili s tím komentářem a tak. Normálně dejte odběr, mějte se dobře, tak čau.